Ano, přátelé, čtete správně, tohle už je takový nostalgický videjko, protože v tuhle chvíli si už nemůžete zahrát Warzone jedničky. Pokud jste si v těchto Warzonech něco koupili, tak se vám to ani nepřenese do dalších dílů, zůstane vám to jenom v multiplayeru, který když nemáte, tak si musíte koupit. A proč byste si kupovali starý multiplayer, který nikdo nehraje? Tohle je logika Activisionu. Takže bych si tady chtěl na YouTube uložit tady to nostalgický video, kde jsme hráli nějaký OG zbraně i ramku, ze který jsem udělal i skvělý limitovaný merch, který je snad ještě dostupný, takže pokud tam je vaše velikost, tak se ho můžete zakoupit. Je to v podstatě něco, jako kdyby Fortnite z kapitoly 1 do kapitoly 2 nepřenesl obsah, že byste vlastně přišli o všechny skiny a teď se úplně vypínají servery, nebo už se vypnuli a prostě konec. O všechno jsme přišli, nechápu to, ale jo, hele, dejte like, odběr se zvonečkem a pokud byste chtěli podpořit moji pravidelnou tvorbu, tak jak jistě víte, alkan.shop, první odkaz dole pod videem, díky. Jinak jsme se s Warzone 1 maloučili s mistrem Adisbakem, který mi pomáhal nastavit tady moje studio, takže shoutout Adisovi, pokud vás baví CODčka, tak byste mu určitě měli dát odběr. A taky s mistrem Petersem, který se dostal na světový turnaj v Call of Duty, jako jediný Čech. Takže je to takový World Cup hráč akorát v COD světě, takže to můžete taky dát follow na jeho Twitch kanále. Shoutout klukům a jdem se do toho pustit. On mě chce zabít s tou Helenou. Ty krásu, málem se mu to povedlo. Já jsem dám. Povedlo se mi to. Já mu dám finish. Ne, on to odpojil. Nice. Jdu nahoru za váma. Tady máš týpka. Ten jeden šel dolů. Tady má jeden hit před krekem. Jdu dolů. Zajímavá zbraň z první světový. Druhý. Tak z druhý. Skoro jako fléra. A přesně na mě. Okay. Oši, já potřebuji pomoc. Pod náma, já mám pistoli jenom. Tady je tež týpek. Ne, má jedno! Cooper karabinou. Tam má hodně, ne? Kámo, to je hustý kulomet. Co to je? Podle mě Finn. Jo, ty víš úplně. To je bláze. A bolí, nemá shieldy, ten Indiana Jones skin. Jo, to je ještě týpek, no. Jo, jeden letí na loadout dostal. Výborně, kluci. Po dlouhý době zkusím teda něco jinýho, než ramku. Stavíte, kluci! To je dobrý. Tam P5ka. Crack. Ok. Výborně. Oni jsou pode mnou. Není tady zas to, že bude mít všechny perky? Já to nevidím, vy to vidíte, boys. Já nevím. Počkej, já jdu sem na další lokaci. Mám to tady. Je to tu? Tak já tu jsem taky. Máme na to samé peníze, ne? Ne, ty jsi sakra, ty jsi chudej. Hej, nech mě, vole, začínající youtuber. O můj bože, už jsem si říkal, jsem dead. Ne, to je náš. Hezky jsi to tam poslal do té skály. Nice. Vyšel ten COD next. Horsaj. No, snad někdy, to bylo by to super. Nesmysl, chudák, byl asi solo, no. Nebo ne, nebyl, ne, byl Noclay. Tamhle má teammatea. Ten teammate crack, dostávám petelice od jinýho. Jo, ty tu nejseš. Já si tady povím úplně pro sebe. Dobrý kolování, Alkane. Alka mi koluje přes půl mapy prostě. Ale tak, když ti to pomůže, to je insane, jako dízlo. A Advance, Reči. Skoro mrtvý asi. Oni jsou vlevo už, no. Počkej, já mám balon. OK, tak já jsem asi dead. Ty plenu jasně. Do pytle. Levis. Kde je ten týpek, ty vole? No a zatím. Děkuji. Jdeme k vám a koupíme loady. OK, jdu ho do. No ti dal prostě tečku. Ale z výskoku nějakou úplně divnou. Běží další, no. Jsi v pohlevo? Jo. On měl ramku, ukáž, jak, má jedno. Jak s ní hraje. Neschvaluju. A tady leď. Řekli ti něco? Jo, chudák. O, sniper, ty kokos. Čel zpátky, pravici. Mám když tak ten, jestli chcete.
Precision. No. Ty zbraně se tady nabíjí rychle, všechno je tady rychlý, kámo. To je jak Warzone 2 s horší, s příšernou grafikou, s horší mapou a 1,5x zrychlenej. Někdo padá? Jo, jo, to bude ten koupenej. Mňau. Díky. To je dát, co tady někde na opnu. Co někde nahoře, ne? Je Markway, je Markway. Já už vidím. Dostal. No. Krása. Má další. No. Má precision jeden. Má crack. No, down. Nice. No to je ten time to kill, to je insane. Skoro crack, mám precision. Koukám někdo. Okay. Gampage zvedám. Shopu. Zabiješ ho? Děkuju. Bomba, kámo, už se toho shotu ani nedotknu. Kecám, jste na mombox. Jsem teďko. Děkuju, je brutálně open tady. Koukám mě zleva někdo. No to je ten obrněný, tyjo. Ajajaj. Down. Down. Musela na vyslence. Ty si dostala sebevědomí, tohle mě. Je kreknutej. Tak tam posílám jenom. Tec. Ve vzduchu. Má hada. Na jednu. Tam. Za šopem. Oh man. Au. Je kvítka, mají kvít, pozor. To je blbost time pepitka. Jo. Aha, jsem debil. Má jedno, ten to taky to dal. Precision na vás. Či mě zabil, kámo, Cooper karabinou. Jeden je tady. Jo, je ten s tou Cooper karabinou. Insane. Zabil za mnou. Nemá shieldy. Jo, chci. Jede to si. Ty není nikde v palmě, ne? Bez tak. Může být na stromě? Tady byl schovaný. Ty hře nebo dneska? Dneska. Tady je, furt. Kam já vůbec netrefu? To je Stanley. Ty varo, týpeček, odpálil mě i sebe. No, někdo na mě míří. Týpek za náma. Nice. Legionář. Ještě nahoře. Na nice. Někdo jsem mu dal snipe? Tak to byl druhý tým, tak tím pádem dva týmy tam jsou. Oh my god. Padá, týbek, jo, pozor. Na tu Addis Bug budovu. No. Koukám toho nahoře. Ué, no. Nekoukám toho nahoře. Jo, nevidím. Má tam někde vlavo. Padá. Pušuje, nebo chtěl pušovat. Já si tu, počkej, kde? Tady. Crack. Má jedno. Je Markley. Nice. A jeden někde u nás, jo, bacha. Jo, tady. Tady na červený. Tady jsem ho slyšel. U mě. Nice. Pěkně. Pojdem. Dole, vidíme. Shieldu. Nemá shieldy. Skočil dolů teď. Není. Hodím ammo box, jo? Hoď. Koukám mě. Má krek. Tady je ještě šulinek. Shieldu. Ne, debílek. Tady. Jeden knock. Druhej na těch schodech, jo? Na těch schodech. Kurník. Jeden knocklej. Tady, u na mě. Jde mě dodělat. To je trapák. Jako tady je shop, to mě koupíte. Na který jdem? Kde? Vpravo, borec. On letí asi. Ne, ale je dole. Ježíš, mě zabije airstrike, když jsem v baráku. Pode mnou. Jo, s tou barátem stříme. Dead. Dostávám no. Dead. Nice. Počkej, já mám. Stále někde. Ty vole! Jsem dostal od vás. Já jsem dostal headshot do zad. Jdem full dead? Ještě jeden. Tak to byl nejhorší timing. Káče, padá na mě, Evo, potřebuji pomoc. No, jako jdu. Vteřina. Dal jsem tam cluster nebo něco. Co, úplně nahoře? Jo. Jsem u Iva. Nice. A nad náma ještě, no, jeden. Jeden ok. Nice. Se nějovo domů.
Tady je, pojdem. Au. Crack. Má hada. A je minus. Dobrá mě. Ani s tím nepomohl. GG. Kámo, jak Peťa dostal insta. Bohužel i s movementem se dá dostat out po jménu. Kámo, ty. Proč mi to s odstupem času připadá tak lepší, že byl jsem dva, protože to nehraje, že nám se kouká, že GG.